Ministr vnitra Jan Hamáček představil společné hlídky českých policistů a jejich kolegů ze Slovenska, Polska, Bulharska a Rumunska. Sloužit budou v průmyslových zónách. Naším cílem je nasadit zahraniční policisty v regionech, kde je vysoká koncentrace zahraničních dělníků, to znamená Plzeň, Mladá Boleslav, Pardubice, Kvasiny možná, tudíž to jsou ty hlavní lokality, kde budou působit, budou ubytováni v místě a budou výjíždět ve spolupráci s našimi policisty do společných hlídek. Nám se ten projekt v loni osvědčil v Mladé Boleslavi, kdy sloužili policisté čeští, slovenští a polští a ta reakce jak obyvatelstva, tak zahraničních dělníků byla uspokojivá, takže proto jsme ten projekt přetvořili v to, co dnes představujeme.